nashledanou, děkuji. Dívej se, máme to papírové, černý na bílým. Můžeme se jít rekreovat. No toto, jak to má člověk odhadnout, když jde na toaletu? Ale taky mimo kabinu. Jo? Musíme jít dál od moře, protože ten kufr je f***a. To navlhne, vole, od té vody a... No bude to v p***li. Ča, vole, tady Borek z Borkovišo a vítám vás u dalšího dílu. Jak jste mohli vidět, tak jsem dostal doporučení od lékaře na ozdravný pobyt. Jelikož na horách trpím závraťama a v lázních zase průjmama, tak jediná možnost byla zvolit moře. Dostali jsme se štábem nabídku se ubytovat v takovým krásným přímořským městečku 40 km za Alicante ve Španělsku. Takže si půjdu vykopat, protože mám spocenou prdel po tom letu, no a pak se jdu ubytovat. Tak je to tady, dívej se, konečně jsem našel ubikací, kde se budu pár dní rehabilitovat. Tady s ostatníma lazarama. Tak, španělské bráník. Víš proč bráník? Protože to stalo 0,5 eura. Tady v téhle čtvrti to je lazar plus, jo? To jsou lidi, co jsou tady na rehabilitaci, jo? Kteří mají třeba problém s dýcháním jako já, jo? Z nohou třeba jako mám já. No a pak to jsou jako různý nemoce, jo? Třeba s lupenkou jsou tady lidi, už jsem jich tady pár viděl, už jsme kecali, tak půjdu nakoupit, abych jim mohl něco uvařit. Tak, dopiju a jdu. Tak třeba malenku, jo? Tak. Borce, toto je tady vykupený, jo? Musíme dávat na to pozor. Jestli tady mají volby. Zase vyhraje pravice určitě. Jdem tam doleva, tam doprava, protože tam bude tržiště, kde koupíme maso. Je u nás masáže tady. Dívej se, tady je ta tržnica. Pojdem. Co, borci? No hele, na celu máme taky takový. Foto? Ty se mnou foto? Amigo. Amigo? Amigo, vyfoť mě tady s chábrem. Dobrý, chrabdi. Hej, jak jste čisté ruce, takhle. Dobrý, mějte se, chlapí, a přijďte zás. Dívej, kamarády si nadeš všude, vole, i když nechceš. Kořalku máte, frťana, malou, že bych si dal teď. Kořalku, švábs máš, tequila, one tequila. English, no. English, no, jo. Jenom tequila. Tequila. Jenom tequila. Tak si se mnou, kořalku, tequila. No, my to prano, breakfast. Breakfast, tequila, dobrý, ne? Tu tequila, please. Repete. No, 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 dobrý. Tři tequila, please. Holky, jdete si. Vyfotíme se, jo? Cheers. Cheers, holky. Salud. Salud, holky.
Na zdraví. Musíme koupit hovězí, hovězí maso. Na fogle, rozumíš, vole. Dívej, jste všechno minutkový stařený maso, vole. Když chceš dělat guláš, tak tady nezeženeš maso na to, vole. Jenom minutkový. Protože to horší maso se vozí nám, vole, jo? My žereme ten odpad. No, odpad, to není odpad. Good, good meat, very good. Osobuko? Osobuko. Jo, to je vlastně klíška, to je z klíšky, víš? Osobuko. Koňa? Jo, vlastně to je z koňa maso, jaj, more, hej, sorry, amigos. To je z koňa, to pletl z krávo, rozumíš, vole? To je z koňa, no. A dobrý maso z koňa, horse, very good. Jo, já. Dobrý, pojď, jdem. Hola, amigo. Toro, zadní, rozumíš, toto? Beef. Beef, jo, toto, celý. 2,5 kg, no. No cut. Já si to nakrájím, víš? Já kuk, takže já nakrájím. Špek, potřebuji špek, pork, špek, víš, jako špek, nemáš? Slanina, bacon. Bacon? No. Dík, por favor, Jerry, čau, ahoj. Hola, señor. Jo, já mám sucho v hrdle, víš? Jo, to si dám. Ani p***u. To řežu tak. Hola. Jsme tady na trhu ve Španělsku, tak tady nekoupíš prostě párek nebo cigáro jak v řeznictví v Brně, v Česku. Thank you, gracias. Ale? Ale. That's all? That's all. No. Is this free? Si. Díky. Tak díky, čau. Mějte se, dívej se. Hodně lidí nevymřeli ani. Čau. Karta. Dobrý, Fernandez. Měj se, čau. Musí to dokupený, musí se to dolepit a nesmí se s tím škubat, vole. Když se to zavře, vole, tak se to musí prostě zavřít a vzít, vole, krásně, lehce, vole, víš, hladně, vole. Tak pojď, vole. More, to nejde. No. Je, sláva. Jsme zprovoznili, jede to. Tak, dívej se, tady by měly být paličky. Továličky. Si p***a, co to je, vole. Protože, vole, fogla musíš pořádně vyklepat, rozumíš? Ať to zabalíš pěkně. Jo, to nemůžeš mít tlustý, vole, to. Tam si mávám. Policajtka, já už jdu, nebojte. Ne, ona po mně kouká, víš, ta strážnica. Tak dívej se, dneska už máme všechno nakoupený. Po zbytek dňa už budu jenom relaxovat, rehabilitovat se a čichat ten krásný čistý vzduch, protože zítra budeme vařit. Ten smrad je všude stejné, člověče. Jak v Brně, tak tady, vole, falikanty. Tady jsou na nás všichni zvědaví, víš, tak jim to tady tak vystykuju. Tak, pojďem. Perpetuum mobile. Vytáhneme si tady ze zadku fekální savici. Tak. Je krásný slunečný den a zrekapitulujeme si, co jsme všechno koupili a zehnali na španělský obtáčka. Tak, na španělský obtáčka budeme potřebovat samozřejmě hovězí maso, nebo uzeninu. Koupili jsme tady tyhle perfektní sušený klobásky, vepřový. No, nám budeme potřebovat vepřový sádlo, vařené vejce, hele, hořčicu, no a do letadla jsem si dělal svačinu, jo, dělal jsem si řízky a okurky mě nechtěli povolit do baťu, tak jsem si je dal tady do kufru a zbyli mě. Tady ve Španělsku nezeženeš, vole, okurky ve sladkokyselým nálevu, ale jenom ve slaným nálevu. A to by nám dělalo v té omáčce neplechu pak, takže máme krásný okurky v oděli, no a pitný režim. To je všechno, můžeme začít vařit. Nejsem moc tlusté na tu kameru, nemám zatáhnout břicho. No to víš, že jo, a zatáhnu břicho, udal se mi hrm na zádech, vole. Na zdraví. Máme tady krásný kousek, vole, házetka, vole, jo, což je hovězí zadní.
Tak no a jdem si připravit maso, takže si ho lehce očistíme a nakrájíme na plátky. Musíš trošku očistit, protože to nechce žest, jo, rozumíš? Je krásný očištění, vole, jo, není to, vole, úplně, jak kdyby ti to dovezl, vole, český řezník, vole, krkovička, vole. No a jdem krájet, samozřejmě přes vlákna, vole, jo, nemůžeš to krájet po vláknech, přes vlákna. Budou fogli, to nebudou žádný slavici z Madridu, to budou španělský ptáčci. Krásný, vole, 150 až 200 gramový, jo. Jsme pořádní chlapí, vole, jsme tady na rekreaci, nedají nám najezd, vole, tak si uděláme pořádný fogle. No, tohle z toho takhle ukolím takého motýlka, vole, dívej. Nejdřív pořežu sebe. Víš, takhle jsem celý pořezat, mě to takhle dindalo, tak jsem se musel oddělat, rozumíš, vole, aby nevypadal jak Kašpar, vole. Krásný, zdatný muž. Jo, tady mezi dvoma slimákama, vole. Ne strmákama, slimákama. Takže teďka si jdem nachystat náplně do španělských ptáčků. Že každý malý děcko ví, že tam patří slanina, uzenina, vajíčko a kyselá okurka. To všechno máme, ale musíme si to nakrájet, nachystat, aby jsme to krásně zamotali, měli krásného fogla, jo? Tak jdem na to, dívej se. Tě dobré k***ně, rozumíš? V Čechách, vole, nebo na Moravě, u nás v Česku, vole, abych byl přesný, vole, jak bych tam dal nějaké špekáček nebo párek nebo tak. A tady máme takový ty krásný vepřový sušený klobásky, to tomu hodí daleko lepší chuť než nějaké párek z mouky. Budu dostat komáři, víš? Au. Musím si nakrájet krásný, vole, okurky, vole, z Moravy, voděry. Náplň, co budeme dávat do foglu, máme hotovo, tak jdem klepat fogly, ať to začneme dělat, protože ten fogl to není jak odevřít kolu, to trvá prostě nějaký čas, rozumíš, vole? To je prostě, vole, otročina, vole, ta kuchařina. Jdem na to. Víš, máme fresh foliu, protože my, když jedeme, vole, někam za Brno, tak my ten kufr musíme vázat, ten kufr je v džangru. Víš, protože on by se vysypal. Takže s sebou máme tady tuhle fresh foliu a tím to vždycky zafrešujeme. Víš, že to prostě nerozbrdáš, to maso. Jo, dívej se, fogla máme, vole, naklepaný, jako osolíš, opepříš. Na fogla mám rád samozřejmě klasickou českou plnotučnou. Hele, uzeninu, dva okurky, až tam půl vaja. Tak a jedeš fogla, jo? Takhle ty boky vždycky stáhneš, jako jo, dovnitř. Tak. A jedeš. Kámo. Jo, máme prvního krásného, vole, španělského fogla, vole, ve Španělsku. Aby se nám to, vole, nerozjelo, tak to musíš samozřejmě zavázat. Jo? A když to budeš žrát, tak si to musíš rozvázat, rozumíš? To dá přece rozum. Tak, vezmu špagát. No, dívej, takhle zavážu. Fogla. Krásný fogl, ne? No. A jedem obdobným způsobem. Dívej, vůbec se ti nerozmotá. Tak. Kurva, mám dva fogly a jsou spocené, jak kdybych jídal 2000 už, člověče. Závodka úplná. Tak, jdem dál, jo? Tak, zamotám si ještě jednou fogla, protože se mě furt tady rozmotává ten mák, vole. Bych mohl tak nějak, ne? Dobrý, ne? No a když takhle udělám mašlu, tak můžu být jako dáreček pro někoho. Tak, dívej. No, dám si to dvakrát a vypadám jak spalená uzená rolka, vole. S tím mě jdete křen, vole, a budu k jídlu. Jsem dělal v závodce, kde jsem dělal, vole, 1200 ptáků, vole. 4 borci dělali 1200 ptáků. Ne, to je tak jako taková legrace, víš? Tak říkalo vždycky také té, tým, takým tom kuchařským slengu, víš? Jako šulánky s vákem, zamíchaný ptákem. Ale jakože háhy, víš, jako... No, když děláš profesionálně ptáčky v práci, jako kuchaři, tak to jsou jiný bomby, vole, to se neváže, vole, to by se z toho zposlal, kdybys měl všechny vázat. To jedeš a skládáš to do plechu, víš, jeden za druhým, rozumíš, vole. Tady ne, tady to budeme dělat také pajala mise, nebo tady v tom kastrolu, vole, hezky po domácku, tak jak se to má dělat, vole. No, v práci, když to děláš, vole, tak jeden klepe, vole, druhé, vole, balí, vole, třetí pičo solí, vole, toto a valí to, vole, manufaktura. A jestli s tím prostě musím dát tu práci, vole.
Jo, tady to prostě za mě nikdo neudělá. To kdybych chtěl tady pod tento, ať mě to balí, vole, tak to nebude španělský ptáček, ale vepřový vrabec, vole. No, já jako dýchám pěkně, protože mám tady tu hadicu, vole, víš, fekální, vole, savici, vole, na vzduch, vole, a já v noci zapomínám dechat, víš. To je právě taky jeden z důvodů, proč jsem tady, protože tady se mě dechá líp, já totiž zapomínám dechat v noci, víš. Já se 8:30krát zbudím za noc, vole. No a doktor mi řekl, že jsem 6 let nespal, vole. Lazaři s diagnózou, LSDčkaři jsou prostě všude. No, abych řekl něco tady o té ubikací, tak spí se nám tady krásně, jo. No a se mě zlepšila, už tolik nekulhám. Dechám jak mladé, vole, zavalený kluk a je to tady celkem pěkný, víš, takhle výhled, tam máme bazén, vole, jen se pak půjdu vykoupat, vole. Za barákem máme moře a je tady pěkný, víš, ptáčkové tady cvrlíkají a muchy tady sem tam prolítají a nějak. Pašku? Pojď natřít, vole, jsou fakt rudé, vole. No, dobrý. No, dám na sebe keco. No, všichni si myslíte, vole, že to natáčení jsou srandy, parády, vole, zábavy, alkoholy. Jenže je to těžká hře, vole, kámo. Je to hře, vole. Tak. Zkušenost učňáku. Myslíš, z Harvard Charbulova. Naposledy jsem byl za školou, tak jsem šel do města, chytl mě tam krampol, víš, do toho pořadu. Nikdo není dokonalý. Otázka pátá, kdo pronesl výrok, svůj širák odhazují v dál. To musel být někdo chytrý, třeba, nevím. Třeba Jágr. Co přišel tomu Jardovi, všechno se nevím. To byl kluk jak lusk, že? Takový šlachovitý, krásný kluk. A nedělej mi záběr na ten pupek. Toč mě prosím tě, odsaď, odsaď. Jo, buď tak laskav. No, takže tak, no. Lepší sangria v žaludku, než voda v plicích. Jsme u moře, ne? Tak rozumíš. Čověče, tady je takový vedro, že mám furt žízeň. Tak si udělám perpetuum promile. No a místo toho, aby si to strčil do p***le, tak si to strčíš takhle do sangrie. Tohle je další Borkův vynález. Takže si nakrájíme cibulu. Dvakrát jsem se nadechl, čtyřka v žíle a sangria vypítá. Tak, fogle máme zabalený a dostali jsme se do další fáze, kde budeme dělat toho fogla. Máme rozpálený kastrolí, dáme se tam sádlo a fogla opečeme ze všech stran, ať se nám krásně zatáhne. Z jedné strany to máme zatažený, jak to otočíme. Vytahuji zatažený fogle a dávám tam další. Přidám tam sádlo. Na kastrolu, vole, co jsme si opekli tady fogle, tak přidáme cibulu. Budeme si s tím pomaličku to dělat, víš, protože ta cibulka ta ti dělá tu krásnou barvu té vomáčky. Takže to nesmíš urychlit, nesmíš to spálit, ani to nesmí být moc světlý, vole, rozumíš, vole. Musí to být prostě, je to hovězí maso, rozumíš? To být tmavá, krásná, hebká šťáva. No, teď budem čekat, než to udělá. Podrbat na zády. Klasický od Borisa. Je to špendlík, ročník 2021. 51 nebo 52 voltů, on sám neví. Na zdraví, no. Borisu. Borci se ožeru asi. Je, trošku se nám to takhle, vole, už krásně zabarvuje. Já to trošku podlijem. Jo, takhle to má vypadat. No, takže si půlku, vole, hodím tady do kastrola. Tak. Rozvrstím tam fogle. Tak a zalijeme, jo, když nemáš vývar, tak tam jde vodu. To se vlastně udělá ten vývar, víš, z toho, vole, víš? A vlastně vaříš to maso, vole, že si udělá vývar z toho. Tak, dám na to dekl.
a máme zhruba 2 až 3 hodinky čas, takže se podíváme, co je tady zajímavého po okolí, budeme se vykoupat, no a budeme pokračovat dál. Výhoda písčitek pláže je ta, že tě to nebolí do nohu ty kameny, ale nevýhoda, vole, těch písčitek, že máš, vole, písek aj v brýlách, vole. Pašerák písku. No nic, zase podívat, co je tady v okolí zajímavýho a aby jsme to tady taky trošku poznali. Že nemůžeme být furt zalezli jak potkaní tady, rozumíš? Jsme LDNkaři, ale musíme to tady vidět, ergot. Oni tady krásně, vole. Krásně všude tam, kde nejsou lidi. Dívej se, kámo, tak toto je právě Medellín, vole. Žádně naleze čára, ale bys to pak musel retušovat. Ty vole, dívej se, toto je, kámo, právě Medellín, vole. To jsou takový ty opuštěný hauzy, vole, víš, to Medellínu, vole. Ty kartely, jak tam přikupujou. Al Pacheco. To znamená, vole, že to je k pronájmu, víš? Ta sangria, to je bomba, vole. Chutná to jak rybízovka z okeno. Vlastní recept. No a tady byli Fernandez. Musíš mě pak namazat trochu, kurva. Jsme v části La Marina, což je zhruba 30 km od Alicante. Krásné části Španělska. Tady si koupíme žena život, pojď. Dívej, nekoupíme tady něco, vole. Čo? Bar, vole, můžem koupit. Všechno můžeme koupit tady, vole. No jo, ale to by se musel mít peníze, nějaký mange. Takhle bych si dokázal představit důchod. Vy nějako starší, sympaticko, zajištěno. A ho, vrlo. Dělat třeba takovou nějakou. A to není tvůj typ. No není můj typ, ale bude zajištěna, když je na plakátu, ne? To dá rozum. Tenkrát na učňáku, vole, to měl ještě ostát ty uši a byl hovno, vole. To uměl česky jenom more. Teďka je to celebrita, rozumíš? Hola. Beer? Beer, please? Jo, že nemám triko. Aha, Já jsem si zvykl, že mě všude vyhazují, vole, no. Zvyk je železná košile. Úplně vysušené, vole, jdu do vody, se trošku navlhčit, pojď. Dívej se, tak jsme před bazénem Jazzman a je to pro takový ty LDNkaře, co nemají rádi alkohol, fotbal, nemají rádi psi, nemají rádi hamburgery, slaninu, cigarety a rádio. Tady jdem dovnitř. Tak, hotový fogle, vole, jsme si vytáhli tady z téhle strany, protože tady to valilo dřív, jak tady, víš? Takže si to takhle sjednotím do jednoho kastrola. Jakhle to zaliju tady tím čumajzlem. Tak, jdem si udělat krásnou máslovou zásmažku. Krásno, protože krásné, člověk dělá krásnou zásmažku. No takže ty seš za Zenitem, vole, ty už máš děcka, vole, ty už nemusíš být pěkné uživit, vole. Uživí je stát, vole, jsme sociální stát. Přece, vole, ne? No. Nemusíš živit otec, vole, ani matka. Uživí stát. Jo, rozpálíme si máslo a uděláme si, vole, tu kovojšku. Víš, tady jsme si udělali takový krásný čumajzl. Nevím, co to je čumajzl. Nějaký jídlo by to mělo být. Než to zahustím, tak si tam nám takhle, víš co, vole, takhle na chuť trošku, vole, mastardu, jo? Tak, tak lehce. Jo, provařím to s tím. Do životi. No a rozmícháš to tam, tu výšku, vole. Jo, dáš to také krásné, vole, čumajzl. Já nevím, já jsi to slyšel někde, vole, to je nějaký jídlo, nebo já nevím, vole, mi se to líbilo to slovo, víš, čumajzl. To můžeš být ty, to můžu být já, vole, to může být on, ona, ono.
Jiška. Takhle, ne, Čumajs? No a kdo víte, co to je Čumajs, tak mě to napište tady dolů, do komentářů. Se rád přiučím. Oni to jak Čumajzl. Dobře pí, ale ta hlava mě z toho bude bolet. Budu rád čumě, tak Čumajzl. Krásně to provaříme, pak si to přicedíme tady do tohle kastrola, vole. A i tenhle, vole, kastrol vrátíme sousedce, víš, nám tady půjčovala paní a... No a uvaříme si rýžu a pak můžeme servírovat pomalý. No, jak Čumajzl to chutná. Mňam. No a teď to bude mela, vole. Bude mela jak prase. Zavaří nám to, vole, předsedíme to, rozebereme ptáčky, dáme rýžu a můžeme se konečně nažrát. No a jdu rozbalovat fogle. To, vole, moje babička vždycky takhle dělávala, vole. Kamaráde. Zádivě se, po 5 minutách máme první fogl. Hele, šťávu máme provařenou zhruba tak půl hodiny, vole, tak si předsedíme tady do tohohle druhého valeronu. No a přepasíruju to tam. Tak a šťávu na španělský ptáčky máme hotovo. Tak a jdeme udělat rýžu. Tak a rýži properem. Trochu osolím. Zaliju. Tak a jdem to dát vařit. Sekám teďka si petrželku, víš, na ozdobu. No, rýža hotová, vole. Jdem se tady připravit a jdem hostit naše kolegy z LDNky. Tak, konečně nám zapršelo, už nemáme takový vedro, nepotíme se na kulách, na p***li. No, a naši hosti z LDNky už došli. Takže já jim to tady pomaličku na serviru, ať se můžeme všichni společně najíst. Hele, tady se na to, na ten design, vole, ve Španělsku moc nehraje. Jo, tady se to prostě tak nabírá, tak jak to je, vole, rozumíš, vole. To je prostě závodka, vole, víš, španělský ptáček je závodka. A tohle krásně nabereš. Dívej se na to, kámo. Slavnostní hostina ve Španělsku, žádná paela, vole. Máme tady takhle krásnýho fogla, dívej. Taký krásný Čumajzl. Tak. Teď to ještě tak jakoby nazdobíme, jo? Tak, dívej se, to nám takhle bokem. Jsem měl, vole, na učňáku, pana učitela Boka. A když jsem, vole, třeba byl v tělocviku, nechtělo se mě cvičit. A měl jsem ve třídě jaký ty sportovce, ne? Co hráli fotbal, víš co? Z horní, dolní a všichni, vole, dres Ronaldo, Messi. A pan učitel Bok. Libore, pojdem cvičit. Říkám, ne, to nende, pane učiteli, mě píchá v boku. Tak jsem šel hrát, vole, ne, a balón, vole. Jsem to kopl, jsem to někam do k***e a co děláš, Libore? Tak já, víte, já jsem to vzal tak trošku bokem, jako. No a pak mě chtěl zavolat, jak jsem řekl, že půjdu radši na bok, no. Víš, Libore, kam jdeš, vole, jsme sbírali nějaký ty halosky kolem školy. Kam jdu, tak bokem, víte? A máme hotové typické české španělské fogl. Tak, mám to naservírovaný a jdu pozvat ty Lazary s diagnózou, takzvaně LSDčkaře. Kurva, dívej, se mě zmokl chrbát tady. Je zavolám. Tak přátelé, můžeme? Tak je, tak šoufnu tady tak mezi vás. Ještě, že jsou tak štíhlé, že? Tak přátelé, připravil jsem si pro vás český národní pokrm ve Španělsku, což je španělský ptáček. Určitě všichni znáte, máte rádi, znáte to z domovu, že? Jako ze závodní jídelny. Tak přátelé, dobrou chuť. A to jsi vařil na dvoukoláku? Všechno jsem to vařil tady na dvoukoláku. Neměl jsem ho v kufru, protože dvoukolák je těžké. Víš, my jsme s sebou táhli piva z Brna, protože tady ty sračky se nedají opít. Vynikající. Krásný hovězí zadní. To byl, myslím, takový spodní šál. Ježiši vše, motr. Demčárika, ještě malá budíra, vás mekečke. Tak pak ty musíš hrát. Když natočíš ten díl, tak se ozradí, ne? To je pravda. Salut. Na zdraví, salut, salut, kočičky. Ať jsme zdraví. Ať jsme zdraví, jasně, jsme LDNkaři, tak ať jsme zdraví, čověče. Čím seš tady ty? Já se starou. On je kurem, kurem. Chceš šávu víc? Já ti přidám. Dalo to za on. Já ti přidám šávy. Reži nežere, rozumí. Kde si dám šávy? Pán kuchár. Do p***e, dobré to bylo. Jo. Vynikající. Takhle, dej nám každému 10 teček a my jdeme. Majster! Bylo to dobrý, čudu.
Tak jsem rád, že jsem svým krajanům trošku dal kousek tého našeho národního pokrmu, že krom paely, špaget, krevet, langust a těch ostatních ch**ovin se mi mohl nabídnout typickou českou závodku. A tímto bych se pro dnešek chtěl rozloučit u dalšího dílu pořadu Borkova show. Salut! Salut! Všechno nejlepší k narozeninám, poslouchej mamku, buď hodná, dobře se uč a třeba to někdo jedno někam dotáhne. Dostaneš za to španělský obtáčka, jo? To co, skoro jaký to je? Jo, skvělý. Super, hodně vás, jaký to je? Super. Je, jezka, sam pár tu chutnáj. Takhle spíš, mám se zjížit, vole, nebo... Dobrý?